Můžeme jít konečně levlit. Já se vytáhnu opět stamenu. A chtěl jsem konečně postavit ty lázně. Konečně. To trvalo taky. Proč nemůžu dát třeba sem? Může dát sem, výborně. Nechám je teďko spát a tady naházím ty produsy. Tak a dosud, kdy dopadla báze. Jo, karkol. Tady jsou ty berries na harvest, skoro hotový. Fragmenty paldia. Nádhera. Já to chápu, ale Ark taky nemá úplně příběh. Ne, to není pravda. Ark právě, že má hodně velký příběh. Dokonce pokud se pamatuju, tak on snad třeba se... On se snad nějak i v tom Arku, tak ty cestuješ v čase třeba, že jo? A pak tam postupně prochází s těma dimenzema. Já jsem totiž viděl někde nějaký lore breakdown Arku. A je pravda, že je to doplněk zase. Ale proto spoustu lidí, tak to může být důvod tu hru hrát nebo nehrát. Už se tady hnedka všichni vanějí. To celé chápu. Mission complete, Palbox upgrade vizír. Jo, quality workbench, medicine. Deploy a workpal to the base. Jo, tak tím můžeme začít. Kde by mohl být můj další pracant? Co dělají tyhle ty ostatní? Ne, ty ne. Co dělají ty ostatní pokešové? Ahoj, dostore. Jo, nic. Nazdárek, no končně pořádný pokémoni, jde. Souhlasím, je to úplně někde jinde, než bych očekával. No. Dobrý, takže tenhle pokeš, tak bude hochy a bude to od teďka můj bojový pokémon, jo? Hochy. Výborně. Vítej v týmu. Jo, a já si jdu udělat to sedlo. A se možná rovno vychangeuju? Ono to asi úplně jedno. Jezdí na lamě, já nechci jezdit na lamě, vypadá tak idiot. No to teda vypadá mi bez toho, ale chápeš, jak to myslím. Tam to zrovna může předejít. Jo, sedlo, výborně. Jo, takže já Fiolu potřebuju pořád mít v partě, protože on mi pomáhá s craftingem. Aha. Jde to se řekit podle levelu? Jo. 3. Makáme, to bude chvilku trvat. Už máš toho slona, ne, to budeš taky trvat dlouho. Teďka jsem na nějakém levelu třeba 13 a ten mamut má 38. Takže podle mě to je něco jako endgame. A nebo možná midgame, nevím. Nevím, kam až to jde. Tak. High quality workbench, high quality workbench a medieval medicine workbench. Jo, takže tohle je přímo na harné z těch foxů, už to chápu. Je to kurně. Tundra outfit, torčka. Jo, to je to až takhle daleko, takže k tomu potřebuješ hřebíky.
Jedna, dvě. Jo, tak já se pak teda koukám už z toho nějaký dva tier dvojkový itemy. Který je otázka, jestli vlastně potřebuješ. Protože to je akorát větší efektivita. A pak je tohle, a to potřebuješ taky nejli. A kde můžu zpracovávat hřebíky? Tady? Ne. Jo, tak to je zajímavý. To musím zjistit. Teklone, děkuji. Něco nechám tu se socializovat. Hele, užívej, kámo. Jestli jsi někam pít, tak enjoy. Ať tě nebolí zítra hlava. Děkuji. Děkuji moc. Jo, já ještě tady musím naházet, mám strašně moc rádlo u sebe, že jo. Ve takových berries tu kurva mám. What the fuck is this? Tyhle jsou, jo, to, tak já jsem ty vejčka, no. Nice. Ale hochy, zvládáš mi prosím tě připravit na příští víkend nějaký update ze všech těch válek, který aktuálně běží. Já neříkám, že to zvládnu během víkendu, ale nějak z kraje toho přes příštího týdne, že bychom se na to vyvrhli. Pomalu. Není to mulťák? Je to mulťák, já to akorát hraju singlu. Jo, tak teďko zkusíme to sedlo. Pojď sem. Kam běžíš, vole? What the fuck? Ježišmarja. Jo, nefunguje to. A takže to může být, čím by to mohlo sakra být, že jsem v fázi? Konečně politika. Kámo, když zjistím po 10 letech, že moje diváky nezajímají hry, ty vole, to je hrozná síla. Stůj ty píčo! Dobrý, já mu dám jméno. Kdo chce být čete tady tenhle ten frajer? Damare, nebuď píča, stůj na místě. Pet Damare. Hodná mopka. Výborně. Tak, stůj na místě. F. Nefunguje to. No! Já s tím můžu i bojovat, kámo, to si děláš, prdel. Počkej, takže to mi chcete říct, že v téhle týře je 150 Pokémonů, který mají bojové ability a vy je můžete ještě používat? Zblázdil ses? Ty krávo. Já můžu snapovat sovy s koněm. Holy shit, to je hra. Já se vsadím, že tohle to ještě dělal. Zase nějaký tým pár kurejců, který chtěli udělat takovouhle hru. To si fakt děláš legraci ze mě. Co tady dělá ten Daydream? Jo, teď už nic teda, jo, ale... Má to jen bulťák, ano. Už jsme se o tom bavili. Tak, potřebujeme kotel hřebíků teď. Můžu pomoct? Jo.
No, jo, jo, pak jsou lítací. Hele, hochy, to je úplně v pohodě, tak jako můžeme to dát klidně třeba 1. února, jo. Já budu stejně podle mě kavorovat několik dalších streamů, akorát Slováky, protože tam, co se děje, to je neuvěřitelný. A pak až se nějak srovnám, tak to bude lepší. Časově. Foundations, obrana, berry plant, tak produkce, tohle je ono. High quality bench, ingoty potřebuju. Medieval medicine workbench. Já jdám sem. To je multiák další, kámo, ano. Jo, low grade medical supplies, takže to je doslova na léčení Pokémonů už potom. Ulcers, fraktury, kámo, oni si můžou ty Pokémony třeba zlomit nohu. Jak do prdele ta hra mohla vzniknout? Proč jsou ty indie hry o tak moc lepší než všechno ostatní, kurva? No, tady kámo třeba, hele, tady má injekce, léčí depresi. To je jak v reálu. Prostě pokud jsi deprimovaný, tak půjdeš ty vole prostě šňupat kukeš. Nebo si ty vole píchneš něco prostě. Neuvěřitelná hra. No a když je deprimovaný ten Pokémon, tak ho prostě utratíš. Neskutečný. Neskutečný, kámo. Fakt neskutečný. Potřebuji jeden hřebík a potřebuji ještě 15 ingotů, jo. Já dělám ty hřebíky z ingotů, myslím, že jo. No ale dobře, zrovna teda kokain je hodně drahý, to je pravda. To je špatný příklad. 14 ingotů. Jo, mně chybí jeden ingot. Jeden. Je, mě chybí oréčka, kámo. Really? No tak já jdu těžit. Dneska jsem zpátky. Imagine, že máš plyraty z Pokémonu a neuděláš 3D action RPGčko bez vizuální novelu. S brančekem jako je Zelda nebo Zaklínač. No právě. Já mám totiž fialou pocit, že oni si potom dělali nějaký velký marketingový průzkum a že průměrný hráč Pokémonu tak nechce nic dít. Oni prostě lidi chtějí chytat Pokémony a to jim stačí. A to mě strašně sere. Jako, realita je taková, že to dost možná takhle fakt bude nakonec. Jo, tohle je dost těžký. Já teda ještě jakoby fialo, jo, jenom jako se upřesnili, miliardy. Pokémoni jsou myslím, že nejvýdělečnější značka v dějinách značek, jo. Že snad jediná značka, která je porovnatelná s tím, tak je Marvel? Že doslova i Star Wars, pokud mi tak vydělávají méně peněz než Pokémoni. A Harry Potter? No, ne. Harry Potter není určitě ani v té podobné kategorii. Teď se to jako nezdá, no. Poměrně, ohledně Pokémonu, Nintendo tvoří poměrně malý podíl výdělku oproti kartám. Ne, karty toho nevydělávají tolik. To přeháníš, Mety.
Nejvýdělečnější součástí Pokémonu tak jsou tak je merch. Pak je hodně hodně dlouho nic, pak jsou hry. A karty, pokud se počítají do merče. Jo, takže nějaká část tam bude samozřejmě, ale je otázka jaká. Proč je tam nahoře takovej divný split? Jo, protože já mám ty Pokémony v té partě od sebe, že jo? Jo. Tak, já jsem mu tady ty dva ingoty. A jeden. Tak, high quality workbench. To by tam mohla být nějaký další tier věcí. A jeden. Pořád tady máš filmy, který už jenom za rental vydělávají Myland. Jo, to rozhodně, jako třeba Home Alone, tak ten pořád vydělává třeba miliardu ročně. No, miliardu asi ne, ale strašlivý peníze. Jo, takže tahle workbench je třeba jenom rychlejší, jo. To mě zajímá, o jak moc teda. Tak makejte, kundy. Potřebuji šípy. Dá se tady ještě craftit i ty... Hele hochy, já bych velice rád tě zaměstnal na full time, ale bohužel bych ti rád řekl, že po aktuální jako situaci, která se stala v prosinci, tak jsem rád, že jako zaplatím aktuálně sám sebe, jo. Teď to samozřejmě jako hodně přeháním, ale... Jak to říct, jako teďko není úplně ideální doba se do podobných věcí pouštět, no. Jo, mě chybí kámen. Jo, já to musím teda rozdělit nějak normálně. Takže cancel. Šípy. To je 120 šípů, ne? To musí stačit. Já se nemůžu pohnout, kámo. Já jsem taky doufal full time. A tak fraj, víš co, zrovna ty jsi třeba jako hodně schopný. A jsi schopný dělat i mraky jako jiných věcí místo toho, aby si třeba čekal na grafiku, chápeš? Jo? Ale tam jde o to, že pokud třeba pro někoho zpracováváš zprávy, tak to je něco, co se strašně špatně jakoby dělá ještě mimo to. Rozumíš? No zprávy, no nějaký content. Jako ve zkratce, grafiku můžeš dělat třeba pro několik lidí. Ale tohle se moc dobře dělat nedá. Jinak. Ale hochy, můžu pro tebe udělat jednu věc. Jestli mi pošleš životopis, tak bych možná byl schopný tě zkusit dostat do nějakého média jako zpravodaje. Ale je to těžký, protože já teda pokud vím, tak prakticky každý seriózní médium už nějaký takovýhle lidi má. Teď se budu snažit nelíknout jména. A ty lidi to většinou dělají třeba 20 let, jo, jestli mi rozumíš. Takže ono je fakt těžký se do nějaký podobný struktury dostat, no. Jo, takže ty ještě děláš stavební projekty a 3D modely, aha. Tak to věřím tomu, že najdeš asi jako lepší práce, než dělat zpravodaje. Ale já o novináře nic nevím, mě by tam nevzali, nemám zkušenosti. A tak vzali tam mě. Teda. Nikam mě nevzali, jakože... Rozumím. Je to těžší, to rozhodně. Můžeš jít recenzovat válečný hry? Kámo, jest, ty vole. Hochy by mohly jít dělat recenze do Indiana.
My se kámo stejně všichni potkáme v tom skurveném Indiánovi, tím tam tam. To tam přestěhuje půlka mýho týmu za chvíli. Ano. Jo, takže teď už doslova jsme před 10. levelem, kde já se můžu postavit další bázi. Chladič, jo. Co to je megasféra? Jo, megasféra je Safari Ball, jakože nový pokéball. Tohle potřebuji taky Metal Spear a... Jo, takže já potřebuji primárně ingoty a potřebuji primárně hřebíky. Takže já potřebuji teďko... Počkej, dá se automatizovat sbírání ingotů nějak? Jo, nejde to, aha. Tak tohle je zajímavější už, člověče. Tohle je zajímavější, aspoň zatím to nejde. Ok. Takže sféry, max, ano. Vemu sféry, vemu šípy a jdu levlit. Pak se vidí. Já jsem dělal stavební inženýrství, zároveň řekněme na materiálové inženýrství a diagnostiku staveb. A baví mě dělat projekty a modelování. Jo, a do toho teda děláš historii, politiku a tak dále, chápu. No jasně. Rozumím. Čau, Zero. Vítej, kámo. Dobrý, takže tady máme kotel šípů. Yes. Tady máme další kotel šípů. Tohle je... To, jo, Mimi Bookshelf, tak ta je pracovní, liška. Akorát já teď nějak nemám úplně orečka, takže to tady úplně nefunguje. Kde jsou moderátoři? A tak oni chillují podle mě. Teď přikytám, kde jsou, ale tak nějak postupně lítají. Sharon tady je skoro pořád, jo. Na nic nemůžu stěžovat. Jo, ingoty, šípy. Výborně. Už jsi kuchal nějaký zvíře, ještě ne. Ale už se tomu pomalu blížím. Já možná zkusím udělat jednu věc. Mě zajímá to osvětlení. Ono to je v tom stromu, že jo? Jo, mounted torch, to jsem chtěl. Už tě mi nevrátila brýle, fraj, prosím, co zase děláš s mínou, ty vole. Kámo, ty vole, fraj dělá youtubera a měsíc a už tady píchá youtuberky. Úplný klasik, no. Jak jinak, ty vole. Torč a dáme torč ještě sem třeba. Ano, Zero, tohle je úplně nová franšíza. Jsem takzvaný Rizzler. Prosím tě, fraj, nedělej to ještě horší, jo. To slovo neexistuje. Vy jste se ho vymysleli. To slovo neexistuje, to sračka. Rizzler, ty vole, kámo. Jako já být ženská a ty mi řekneš Rizzler, tak já normálně odcházím. Jako máš štěstí, že to ty holky tolerujou, ty vole. No, tohle si vezmu.
Je to slova charisma, mě nezajímá od jakého slova to je, je to úplný odpad, kámo. Si imagine, že jsi ženská, která chce píchat nějakého týpka a týpek ti řekne, že má rys, ty vole. Tak se, kámo, divíme, že ty vole každá druhá ženská je lesbička, což samozřejmě výmysl, ale chápeš, jak to myslím teď, jo. Však má, no dobrý, ty. Dost, ty vole. Jsi vážně boomer? Ne, nejsem boomer, akorát respektuju slova i jejich výraz, vole. To si dbá vůbec ty společný, jo. Jo, chybí mi ingoty. Dobrý. Takže, teďko máme 25 pokébalů a strašně moc šípů a prostě potřebujeme akorát se dostat do situace, že máme hroznou raketu ingotů. Jo, počkat, já se můžu vycraftit tu novou tu, ne. Pickaxe. Tak to udělám teď hned. No a vemu trochu kamene. Mě fakt došel kámen? Co to mohlo stát, sakra? Jo, teď už je mám, že jo. Jedno nás, ještě málo. Nebyl tady někdy nějaký kamenej ingot, který se dá vytěžit? Že možná celý pryč, čověče, co? Tenhle? Jo, výborně. A to jsi viděl, že byla jen třeba před 24? Ne, to jsem nevěděl. To mě klidně můžete na Discord. Odnedávna pro charisma, no to právě, že to se nepoužívá, používá se právě, že ten rys, což je prostě píčovina, že jo. Já to jako chápu, je to kratší slovo, akorát mi přijde, že to třeba úplně moc nerespektuje to, co to vlastně má znamenat, jo, že třeba oproti tomu, tak máš slovo třeba parasociální, který je, to je nový slovo a který podle mě docela dobře reprezentuje to, co to má dělat. Ale rys, tak je vlastně to stejný. Akorát je to zkrásení, a to je všechno. Že to nemá úplně moc jako hodnotu. Metal pickaxe, stone pickaxe. Tak, metal pickaxe a jeden. Že to se bude trvat dlouho. Makej. Tak, a budeme potřebovat teda, jak se to jmenuje? Palladium fragmenty. Budu potřebovat kotel palium fragmentů a budu potřebovat kotel kamení. Ne kamení, ingotů. Palium fragmenty a ingoty. Výborně. Horečka tu nějaký malý jsou. Tady se něco dělá, toto si můžu vzít. No, tohle klidně se může třeba proměnit, protože mám otázka, k čemu to bude. A jdem. Jsi však dodutil v plíškách, který nechápe Mika Jagera, myslíš tu hnusnou máničku. To je tak legendární scéna, kámo. Ach jo. Máme jí. Takže. Můžu si já někam dát starý gír? Stone X. Výborně. Tak. Stone Spear, Shot a Metal Pickaxe. Výborně. Tak to mě zajímá, jak ta pickaxe bude kvalitní. Tak jo, let's go. Ještě bych tady dneska chtěl chvilku bejt. Tak pojďme udělat nějaký pořádný progres, ty vole. Torch. Hmm.
Enhance player stats. Já mám vážně jenom tři ty materiály. Aha, dobře. Takže řekněme, že zkusíme z Hokio udělat hlavního Pokémona. Dáme mu atak, nebo mu dáme něco jiného. Je to strašně málo tohle. Jo, takže on taky to nutí používat všechno. Už to vidím. Ok, tak jedem. Kopí se otevřel Ironem. No ale já nemám ingoty. Myslím. Já se podívám, jestli to zvládnu. Teďka ještě vykrafit, než bych tam šel. Metal X, Metal Spear. Aha, dřevo ingot. Jo, tak to ještě zvládnu. To ještě zvládnu. Dřevo. 10. ingot je tady dole. 10. ingot. Tamhle až dole, jo. Dobrá. No, aspoň zkusíme, jak rychlý to reálně je, ten crafting. Nebo to těžení teď. Tak, jedem. Tak to je třeba 4x rychlejší. Tak to. Stovka je hodně. Stovka je vážně hodně. Jinak se tady bavíte o tom Napoleonovi, kdo z toho čete viděl? Já jsem už o tom mluvil a přijde mi, že ten film je pořád velmi dobrý. Ale mrzí mě to, že prostě se tam strašně moc věcí přidalo jim proto, aby tam byli, no. Jako pořád si myslím, že strojice Oppenheimer, Barbie a tohle, tak pořád se jedná o nejlepší film. Co tady dělají ty sovy, sakra? Aha, to bylo moc damage, jo? Jak utek z té sféry, sakra? Bude skvělý, až vyjde v únoru Director's Cut na Apple TV. Jo, takhle, ona bude vycházet nějaká prodloužená verze. To souhlasím, no. Protože zrovna u tohohle filmu bych tomu opravdu i věřil. Jo. Yes. Očekáváš právní bitvu od Nintendo na tuhle hru? Ne. Nevěřím tomu, že by Nintendo se dokázalo patentovat to, že existuje hra s jakoby s palama. To by doslova nemohly existovat ani Digimoni. A Digimoni byli jeden čas větší než Pokémoni. Je to už teda hodně dlouho naspátek, ale bylo to. Já tady ještě koukám nějaký kámen. No, to těžení je stokrát rychlejší z tohoto pickaxou. Tak, já se vrátím nahoru. Ahoj, vidě.
jsem tady nový, tak ty byly teda vidím, bratře. Viděl jsi to Oppenheimera v češtině? Neviděl. Ale myslím si, že to je takový fan, který se chce vidět v originále, no. Jako třeba Barbie bude podle mě zrovna hodně podobná v češtině i v originále. Ale... Proč mají tak strašně těžké děvčaty, tyhle ty kreténi? No. Je to byl teprve, třetí, je to takový XP bonus. Výborně. Mhm. Tak odcházím. Chci zpátky. To je možná bude rychlejší si prostě vyvolat koně? Možná no. Jo. Takový one shot. Ježiš, kámo, lol. Dobrý. Dobrá práce, Damare. To je správný kůň. Tak, dismount. Proč nemůžu slíst? Jo, výborně. Takže, chtěl jsem vycraftit ten lepší spír. Chybí mi jeden ingot. Jdem. Nice. Neříkal bych, že to někdy řekne, ale baví mě tohleto hru sledovat víc u tebe než u Fety, jo? Tak to asi velmi vážím, kámo, děkuji. Každý máme svoje. Ty to znáš. Nice. Takže vezmu kámen. Já potřebuji zpracovat jeden ingot. A měli bychom být už tím pádem ready snad ze vším? Možná ještě... No, tohle je asi jedno. Tohle je vážně asi úplně jedno. Je to asi úplně jedno. Mě se celkem zklamalo film Ferrari. Výborně. Na ten film jsem se chtěl jít podívat, takže nemá to smysl, jo? Protože to je klasika. Buď to se na to podíváš v kině, nebo počkáš, až to bude na nějaký streamovací platformě. Tak to je přesně ten typ filmu, u kterého si nejsem jistý, jo? Ano, hud. Tady, Viola, dělej něco. Tak, makejte. Makejte, frajeři, jedem. Ty kámo, moje zuby. Vždycky čekám na bombu, to je nějaká pirátská stránka. Tak tam jde o to, že oni jsou fakt filmy, který opravdu stojí za to, jako, za který stojí... Nebo ne za který, ale na který stojí za to do toho kina jít, jo. Že třeba za mě třeba ten Napoleon skutečně byl zážitek a to byl první film ve 4DXu, kde jsem opravdu si to užil, jo. Nicméně zase je pravda to, že to... Prvé nefunguje opravy, já potřebuji ingot na opravy. Oh, ty vole, to začíná být náročný, sakra. Metal Spear. Tak, Metal Spear, Freebow Shot, torečka je v pohodě a Metal Pickaxe. Dřevo zpracovat nepotřebujeme teď. No a já si ještě udělám jednu čestu, tam budu házet nějaký zbylej gír. A jdeme. Stone Spear. Nepotřebuju. Maten. Můžeme zpracovat jindy. Seedy v pohodě. Tohle to půjde do torče.
Tyjo, tady je takových big berries, ty králo. Ano, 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 skvělý. Max. Seed necháme tady. Je takhle, já tam musím nechat přímo v tom boxu, aha. Takže půlku hodíme sem, necháme to tu. Vezmu semena, ty můžu dát sem. A... můžeme jít konečně. Tak jo, jste připraveni, čete. Ty vole, tohle bude strašná prdel. Podle mě já teďko mám maximální gír, který bych mohl mít, no. Takže do té věže nejdu ještě. Ale půjdeme se podívat někam za. Jdeme levlit. Jo, mě ještě zajímá jedna věc. Kde si já můžu vycraftit tu asistenci od toho Flareona? Tady? Jo, harness. Výborně, tohle je ono. To jsem chtěl. To ještě uděláme teďko. To je poslední. Čau Kikiku, ale je to úplně skvělý. A tam si taky rezervuju na něco ještě jiného. Jako nečekal jsem, že to budu dneska hrát fakt celý den. Tak. Takže teďko vyvolám hochy, jo. Teďko ho pick upnu. Kámo, děláš si ze mě prdel? Vážně to funguje takhle? Ty píčo. Dámy a pánové, it's plummet time. Ty vole. Nikdy bych nečekal, že budu moct v pokémoní hře držet pokémona a udělat se z něho zbraň. To je normálně. Jo, takový Vulpix. Máte, je to Vulpix, že jo? No, je to Vulpix. Reálně, jo, je to Vulpix, no. Jo. Čau Monarcho, mně se daří skvěle. Doufám, že i tobě. Dobrý, takže máme všechno. Ježiš, chyba, máme všechno. Jo, repair item. Repair je tady. Ano. Tak. Chtěl bych se dostat o kus dál v rámci toho ostrova k těm level 11 mobkám. Tam pochytat nějaký frajery a pak je použít v boji. No tak jdem. Jo, ještě mi koukám, chybí jeden pal. Takže já použiju někoho na... třeba těžení dřeva. Tohle je dřevo, zavlažování. Ty jsou zpracování. Kamene. Co dělají oni třeba? Nic. Taky nic. Tohle nějaký zatravování, zavlažování. Jo, takže jednoho gumu se bychom použít mohli. No. Tak, a já se tady rovnou půjčím. To je frajer, ty vole. A hodíme ho třeba sem. Nice. Slyšel jsem, že Palworld kopíruje hodně designů, jsou na tom pravdy. Není to pravda vůbec, Palworld kopíruje úplně všechny designy. Pokud někdy existoval nějaký design, tak ho tahle ta hra kopíruje. Normální hry bývají best of both worlds, tak tohle je best of all worlds. Jak moc náročný to je na PC? Čau, Koudy. Jo, to je dobrá otázka, čověče. Jak moc náročný to je na PC?
No, někdo mi tady říkal, že prej je to celkem problematický, že to je docela dost náročný. Ale to může být spíš tím, že to má problémy s pamětí, než aby to bylo náročný. Hele, Spark, ahoj. Patnáct mám jenom, jo. Čtvrtá. Jak bych se zatím hodnotil? No, já bych tomu kámo zatím dal 9 z 10, s tím, že naprostá většina věcí funguje... Ha! Oni mají fakt zbraně? Oni mají fakt silný zbraně. Do prdele. Počkat. Může chytit do pokébalu? To asi opět nepůjde, ne? 14%. Jde to, jo? Hele, hochy, it's time. Jdeme jim ukázat sílu plamenolutu, jo? Ty krabu, dala si z něj prdel. Ne, já ho nechytím normálně. Ah, shit! Chytání lidí je považováno za zločin proti lidskosti. Tohle je vážně napsané v této videohře pro děti. Jo, takže mě z toho týpka normálně spadly náboje do pušky. Co to je kurz amo? Ty do mušky. Takže nejenom, že v této hře můžeš zotročovat pokémony, ty můžeš zotročovat i lidi. Jo, takhle, ale jak je to k něčemu? Když dostal v tom pokébalu chcípnou. Ty krávo, to je hra normálně. Oh, holy hell. Technicky je to pořád pal? No technicky možná jo, ale oni asi úplně prakticky tak nefungují ty lidi, že jo? Já si musím vyndat ty blbosti mimo inventář, oni je tady chytali ty pokémony, jo. Jo, takže oni to byli otrokáři. Takže jediný to tady může otročit pokémony jsem já. Capture success, jo. Šestý, skvělý. Vlastně ty byla zase konkurence, no. Hele, ale jako upřímně, tohle je přesně to, jak by vypadal Pokémoní svět v realitě. Jo. Jako ono to je docela brutální a ono to je docela, jak to říct, no. Realistický. 7. Nádhera. Já tam možná vyléčím hochy, jo? A ostatní? Jo, super. To jsou pokémoni, ano, akorát lepší. 6. Level up, let's go. Kremis, to je jaký název. Jako jediná hrozná smůla je v tom, že ty se na toho Pokémona podíváš a vidíš v něm Vulpixe, vidíš v něm přesně jak ty Pokémony, který znáš, no. Což je docela challenge potom pro vývojáře. Ale really?
pojď. 7, jo, dobrý. Tak, hochy. Plamený útok. Ještě něco? Ne, výborně. Tak, jdeme na chvilku těžit. Snad to udělají i v češtině. Já se člověk myslím, že toho přeložit do AI češtiny je nejmenší problém. Ale ta hra je venku 2 dny. Že bych se konečně vytáhnul to atak? Jako 102 je vážně úplně nic. Já to asi udělám. A uvidíme. Nice. To bylo 40 oréček. To je 20... To je 20 ingotů? Jo, to je dokonce nějaký pokébal. Proč je ve vodě? Zajímavý. Měj se, Trone, užívej, kámo, uvidíme se zítra. Zítra je poslední stream před odletem, ty krávo. Já akorát nevím, v kolik zítra začnu, protože zítra bude takový vzdělávací stream celkově okolo Evropské unie a věcí. Ale to já rád bych jako skončil ještě u tohohle, protože to je fakt banger jak svině. Fragment, pokéball, mám jich 6, jo. Tak a začíná být zase tma. Kde je ta torčka? Ah. Co jste konkrétně v plánu? Já budu zítra studovat věci na odlet. Nevím, jak dlouho to bude trvat a pak budu hrát odlet. A pak se večer rozloučíme a uvidíme se za týden. To je zatím plán. Jaký balík hraješ ve Marvel Snapu teďko? Já teďko hraju Deadpoola, protože je strašně dobrý díky Skarovi. A já s ním teďko hlavně hraju Conquest, protože to je Freeven. To je aspoň do Goldu, je to Freeven. Takže je to taková free farma, no. Oblíbený pal zatím, no, ohnivej a potom dost možná ta kočka se tváří, že je dost silná. Tak, už jsem se přetížil, jo. Tyba, to netrvalo moc dlouho. Tady to jsem se přetížil nějak hrozně moc, sakra, ne? 160, what the fuck. Když se já teďko vyvolám kočku, tak ona mi zvýší zátěž, kterou můžu mít u sebe. Nebo se to pletu s něčím jiným. Kateva helps carry supplies. Jo, ale ona, počkej, takže to je, když je v týmu. Takže já můžu mít těch koček víc v týmu a oni mi pomůžou s nošením věcí. Dobře, ten klapy k ničemu, ten můžeme konečně vyhodit. Tohle nic neváží. No, takže já musím vyhodit trochu oréček. Jo, kdybych se teďko vyvolal jako koně, že bych to odvesl na něm, to je se můj nápad. Ne, přetížený jsem. Nápad dobrý a nefunguje to. Takže. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Discard. Yes, dobrý. Tak, teď se potřebuji jo, tady je dokonce nějaký další biom. A měl by tady být někde quick travel.
Tyjo, tohle je zase nějaký speciální vejce. A je to hnedka... Je tak, buď to je přede mnou, nebo je to nade mnou. Jedno z toho. Dobro, co zkusit Lorkáno. Já o Lorkáni vím a přijde mi, že ta hra je strašně špatná, že to lidi strašně overhypujou. Nicméně, každému co jeho jest, jo. Jo, tady jak je ta cesta, tak by to mohlo být na té cestě, jo. A teď, kde se to hraje? Já jsem Lorkánu hrál, samozřejmě, tak prosím tě, Mete, já jsem hrál všechny karetní hry, co existují. Jako, že to zrovna překvapuje takováhle věc u mě, jo. Ale... Nice. Tak, jdeme zpracovávat. Takže, teďko je tma. Já vám u těch pár ingotů, co tu máme, a potřebujeme udělat miliardu ingotů. Miliarda AK 35. Hrál jsi původně o tom Pridera? Já jsem na něm vyrost. Já jsem na původním tom Priderovi vyrost. To byly časy, ty vole. Tak otevřít, naházíme sem. Tak já pak naházím ty vejce, sakra. A teda věřím tomu, že nejsem jako sám, kdo na něm vyrost. Počkej, co to je Ignite ten Fox Sparks? Nějaký zblázněnej, ne? Trochu. Vemu berries, ty můžu hodit sem. Jo, tohle mi stačí, ne? Skvělý. Tak, vejce. Odložím. Tak, nechám, spojím. Nechám, spojím. Tohle je orgán, ten můžu jít taky sem. Tohle je matro a můžeme s tím a necháme tady i ty náboje zatím. Já teda potřebuji ingoty na to, abych dokázal vycraftit ještě ten další týr. Ta mraznička tak je na 20 ingotů přesně, jo. Lol. Dobrý, to uděláme později. Máme ještě šípy? Máme ještě šípy. Jo, já akorát nemám pokébaly do prdele. Kurva. Ty se kraftěj... Tady. No, to je moc. No, není to moc. Není to moc. Není to moc. Se jako nezdá. Jo, mít to mám podobný, no. Mně přijde, že ten takhle. Já si osobně myslím, že starý Tomb Raider by se zasloužil kompletní remake do 4K. S trochou nových mechanik. Nicméně chápu, že je to nostalgie a podle mě by se tu hru moc lidí nezahrál. Pamatujete si, že to je System Shock? Já jsem taky dělal strašně veliký hype okolo toho, že se remakeuje System Shock. A nakonec mě to vlastně vůbec nezajímá. Mám jít do té věže, jo? Ok, tak já tam půjdu. Já jsem si právě říkal, že potřebuju být jako víc ready, protože já nemám hotový tým do té věže. Ale ok. Půjdem dodělat tutoriál. A zajebeme je všechny. No a pak teda jediná otázka je, kolikátý levely potřebujeme. Tak 120 šípů musí stačit, ne?
Tak bylo by divný, kdyby mi to nestačilo, že jo. Tak cancel. Cancel. Cancel říkám. Protože můj cancel. Dobrý, tak nic takhle to dokraftím. Je to dělaný 10. 11. level? No já jsem level 9, takže... to možná bude trochu challenging, chápeš? Můžu si já udělat nějaký, další armor, než tam půjdu? Tohle je proti chladu a tohle je proti ohni. Takže to je takový jako vyber si z toho, no. Jsi 16. level? Jo, aha, já jsem to přehnal. Jo, rozumím. Už to vidím. Jsem se špatně podíval. Tak moderátoři, vypište mi sásky. Jdem na to. Já se vemu Fiolu, Hochiho, Damareho a potřebuji ještě pár jako hodně vysokých levelů. Jo. Hukrates, Dark Knowledge. Jo. Tohle je Fire, Normal, Normal Rock. Tohle je Dark, tohle je Normal. A možná ten Caprity, který má Air Dash a další píčoviny, anebo ta Melpaka, která má hrozně, oni mají hodně životů, všichni koukám. Ok, fajn. Let's go. Tohle by byl dobrý tým. Může být Sova, může být Sova. Vyhrál jsi. Anton Spelec. Sásky na co? Jestli umřu. Přesně tak, děkuji. Šikovná Sherin. Je to tahle věž, že jo? Mě ještě zajímá ten... Ten čili se teda tváří jako nějaký miniboss v té lokaci vždycky. Co tady děláš, vole? Co tady děláš, vole? Co děláš u mý báze, ty vole? Vole, zmrde. No. To byl čtvrtý? Čtvrtý, výborně. Takže první bude čilet. Když jsem stihl hrát lokál, už to vyšlo před pár měsícema. Já jsem... No je to normálně v App Store, pokud vím Lorkána. Já jsem hlavně i viděl ten developer stream a viděl jsem tento preview, který bylo na PAXu v Americe. A tam taky bylo nějaký praškený demo k tomu. Marker. Jestli ten jsem chtěl. Kdyby Pokémon Arceus byl aspoň zlevněný. No ale detvane takhle Pokémon Arceus, tak aspoň jako není špatná Pokémonní hra. Oproti třeba Violet Scarletu. Jo. Jako Violet Scarlet je opravdu urážka celý té série. Tak jedem. To by až ti úsek zase zhulenej. To už tady dlouho nebylo. Jo, on taková moc dlouho nevydrží, no. Já se možná vezmu tady ještě ty matr, když už tady jsem. O,
Jo, to je tahle ta sranda, která je strašně, ona má strašně málo životů, hochy, prosím mě nic nedělej. Don't attack, výborně. Sto procent. Okej, k čemu to je? Já ho nevidím nikde. Jo, on zalejvá. Jasně, tak je to vodní Pokémon, že jo, co tady řeším? Pal. Ale zelíčko, podle mě, tak určitě vznikne nějaký Pokémoní mod na tuhletu hru, na Steamu. A věřím tomu, že to bude Nintendo se snažit právně sundat. Že to už je třeba taková věc, u kterých jsem si na 100% jistý, že s tím budou mít problém. Tamhle je nějaká lávka a ta vede k tomu čeletovi, jo. Já se tam prvé dostat? To je hrozný terén tohle. Dobrý, takže to je jedna cesta nahoru. A to pokračujeme. Ne, tak jasně, že to bude boss, to víme všichni, že jo. Mě akorát zajímá, jak bude těžký. Jako pořád na něj jdu já. A pět Pokémonů, že jo. Palu. Pokémonů. Hele, Soula, ty krávo, to si děláš tak radši. Konečně. Bude to i na PS4. Hele, hochy, budeš mě ještě hodně... Ta hochy, koudy. Budeš mě ještě hodně dlouho srát, jak jenom koupím nový komp, ty vole. Už mě fakt sereš normálně. Koudy je přesně ten týpek, který si vždycky řekne, je, to je krásná hra, a pak jde hrát Metin, ty vole, idiot. Protože má prostě anální PC, 15 let starý, který je rádo, že funguje, jo. Ty krávo, či ty vidíte ho? Vidíte ho? Dobrý, já se radši odvolám hochy, jo. Já vám mu nejdřív tohohle frajera. Ne, sakra. To jsem nechtěl. Tak. Let's go! Plamený útok, hochy. Ty vole! Další. Tři. Čtyři. Ha! Pět. Počkej, what the fuck? No, jdem. Nice. Ty krávo, to si děláš legraci. Precious pelt. Tak a mě nenapadlo, že bych mohl capturovat bose, ale pokud to možná budou do budoucna akorát mobky, že jo? Shillet. Může rolovat velice rychle. Před dávnými časy tak lidé připivňovali tašky s mlékem na čilety, aby produkovali mléko odstředivou silou. Kámo, kdo do prdele dělal tuhle hru? Tato bobka má lepší lore než celý Starfield. What the fuck is this? A ještě má guttering a cooling, ty krávo. Neuvěřitelný. Bože, tohle je tak strašně dobrá hra. Já myslím, že jde do té věže vlastně, že jo? Konečně.
No, já se to ještě poradím s tamhle s kolegama. Nice. It's problem time. Tohle rychlejší. Ne! Tohle se může stát, on mě schodil dolů? What the fuck, ty vole? OK. Roll, pojď sem. Jasně. Roll. Roll. Teď. To mohlo stačit, ne? Skoro. Ježiš, to je čurák, ty vole. Oni normálně vybíhají z těch pokébolů, ale jako fakt rychle, jo. Dost. Dost, vole. Kámo, a dost. Co to je za RNG, sakra? No. 60, 100. Ty vole. Tohle je multiáka nebo solo? Ano. Wandering Merchant? Tohle je 20. level, jo. Jo, tak tohle už je skutečně moc daleko. Tohle už je oficiálně moc daleko. Dobrý, jdu zpátky. A dáme do toho, do té věže konečně. To je sakra za RNG dneska. A dost. Merchant friendly. No, nádherná práce. Pátý, jo. Já se vytáhnu a tak asi, ne, stamina se vytáhnu. Trollování je zásadní, koukám, no. A ono hlavně, vy to chcete i na potom progres do... Vy to chcete i na progres do... našplhání na ty, na skály, že jo? Podobně jako v Zeldě. Tak sever, jo. Já jsem bych si už našel, má nějaký popisek zajímavý, jo? A řekneš mi číslo? Vixy. Melpaka, Totoko, Rushrow, tady. Idol ostrova, pokud s ní nebudeš kamarád, tak... ...staneš nepřítelem celého světa. Občas vykopává věci, když je v ranči, aha. To je taky s Pokémonem takový pocit dokonce. Tak, Petře, jedem. Prosím tě. Doplachtí tam jako normální člověk. Bylo by fakt trapný teďko umřít. Ne? Au. Ježišmarja, pojď. Jako čete, umíte si hlavně jako představit tuhle tu hru po dvou letech vývoje. Jo, ten byl novej dokonce. Tanzí. Kde pak je? Kde se dávno používal větve jako zbraně? A poté, co potkal lidi, tak získal něco víc efektivního. Pistoli.
Ty králo. Jako kdyby se odehrával Pokémon v tomto světě, tak by to dopadlo tak, že by Ash potkal první mobku a dostal by ty vole mezi oči, jo. Sedmá Sparka je výborně. Tak, se projedeme. Chyba. Vážně? Tak. Tak přátelé, držte palce. Vůbec nemám tušení, co mi čeká. Neironicky. Fakt nemám tušení, co mi čeká. Petře, jeden bomby. Let's go. Ale... Oni mají v té hře i cutscény, já se poseru. What the fuck? To je Snorlax? Počkej, 30 000 životů? Damare, potřebuju tě? Jde výborně. To prdele, kámo, really? Ty krávo, počkej, já jsem fakt malem umřel. Dobrý. Ne? Ečko? Dobrý. Ty vole, je to nějaká cesta, jak se... Je to nějaká cesta, jak se u tohohle vyléčit? Mám tu já nějakou šanci, jak se reálně vyléčit? Proč se to můžu reznout blíž, sakra? Jo, protože já se můžu reznout v bázi. Musím víc skajtovat, dobrý. No tak prostě budu víc skajtovat. Já tykokrát přemýšlím nad tím, jestli vážně není nějaká lepší, nejlepší, ale nějaká jiná cesta, jak to udělat, jo. Ty krávo. Takže ona nejenom, že tahle hra má zajímavý všechno, ale ještě má takovýhle úžasný kombat. Takže já člověče možná začnu s Fiolou, který bude tankovat tu mobku a pak se uvidí. Chci se portnout zpátky. Výborně, tak jedem. Petře, jedem, to zvládneš. Je to v té věži. Budu mít dost možná matro před bossem, ne? Jaké bylo by divný, kdyby to bylo později, ne? Jo, tady je, skvělý. Takže. Máme všechno. Jo,
Jo, mě to, když to napadlo, že já se úplně jako nevyléčím, takže... A mám rozbitý armor. Dobrý, fuck it. Takže budeme dávat damage akorát z dálky. To je první taktika. Já se zatím vylevlím a pak vyrazme dál. Jasně, je to elektrický Pokémon, takže bych měl mít něco vodního. Nemám samozřejmě vodního vůbec nic na něj, že jo? Jak taky jinak, ty vole. Jo, a já jsem hlavně ještě neměl Pokémona na agru. Zemní, jo počkej, jo, voda vede elektřinu, ale rock type ho navede. A moment. Fire. Neutrál. Neutrál, grass, dark. Dobře, hochy bude nejlepší v tom, že má nejsilnější základní útok. Což by měl být ten Ignis Blast, že jo. Akorát to musí trefit. Nemá náhodou Fiala už jako další ability, odmáčte Sunblast, Air Cannon. Dobrý, zkusíme to takhle, když tak to dáme znova. Tak. Let's go. Já mám špatný luk, kámo. Vypadni, nechci tě. Yes. Jdem. Ta arena je dost velká. Je tam 8 sloupů. Piper Seiden. Ha! Shit! Do hajzlu. Jasně. Takže on má prostě triple combo, kdy vyskočí a dá takovouhle ránu, jo, dobře. Tohle laser? A co to stalo? Ok. 2, 3. Jo. A ten laser je fakt sračka, tyjo. Hochy minus, jo? Tak, jdem. Pojď, Fiolo. Jdem bomby, prosím, jo? Ano? Prosím, Fka pro Fiolu, ano. Přesně tak. Teda, pro hochy, jo, sorry. Tohle bylo docela, dostala challenge to zkusit bez Pokémonu, tohle to sundat, ty vole. Yes.
jasně. Tohle je ta velká rána. Tohle je druhá. Jo, dělá to vždycky po třech. Tři. Yes. Laser? Jo. Skvělý. Tak, Fiola minus. Damare, pojď, je to tvoje. Máš teďko přesně šanci, ty vole. Potahy nás, au. Rána. Tak, velkou mohle zvládnout, ne? Prdele, kámo, můj štít. Shit. Máme ho, nice. Prosím, velký potlesk pro Damareho, ty vole. Ježiš, kámo, tohle je tak strašně dobrá hra, ty krávo. Já tomu normálně nevěřím. Okay. A takhle jsem dostal fast travel a tamhle přede mnou je nějaká další lokace, ze který je... Jo, takže mě to dělá jak v Zeldě. Oni ti ukážou, kam máš dál jít. Nebo nemáš, ale kam můžeš jít. Soula. Vidím souly, že jo? 1, 2, 3, 4, 5, 6 a tamhle je level. Portele, kámo, normálně. Dobrý, já ještě se doportím tamhle. A budem pokračovat zítra. Já si, kámo, nemohu vybrat horší termín na to letět někam pryč. Oh shit. Dobrá práce, samozřejmě. Samozřejmě jsem nemohl. Vážně jsem špatně, pak jsem tak špatně spadl, že to zabagovalo tu hru, prostě dobrý. OK. Tady je ten entrance. No jsem, tak si uvidíme se zítra, úplně v pohodě. Jak možná mohu dát v pondělí dopoledne stream, ty krávo, to bude zajímavý. Bych to zkusil stihnout. Jako bude to reálně mít stejně content, tak třeba na 30 hodin, že jo? Potom mám šance za víkend zvládnout. Kde mám? Jo, tady. On taky to hodí doslova před tu věž. Aha. Tohle určitě přežiju, že jo? Že jo? Yes, žiju. Já jsem to věděl, že to je o kousek dál. Torčka. Yes. Mrzno, jo, já to vím. Tak teď se já vyléčím, jo, a já musím nechat Pokémony resnout, protože jinak nebudu moc fungovat, že jo. Okej, okay, dobrý, fuck it. Já se vrátím zpátky. A bude klid. Pust se. Tak přátelé, jak se vám líbil dnešní herní stream? Výjimečně.
A se jsem donutil si tu hru koupit pro pár lidí dneska, co? Depreso! On se jmenuje Depreso! Kámo, what the fuck is this? 10 z 10 hra. Ježišmarja. Má. Můžeš deprimovaně být u mě v bázi třeba. Metal pickaxe, stone pickaxe, tak vypadni. Mám ho? Jo. Jo, čete, to je takový ten Pokémon, který je pes a má takovou grunchy face, víte koho myslím, že jo? Takovej, no, mopsík. Snubble, je to on, že jo? 20. Pokémon, kámo. Jaký má popis, že má málo kamarádů, protože je zamračený pořád. To jsem fakt tak daleko od něj byl? Já asi koukám, že jo, no. Dobrý, takže zpátky. Tady je ještě koukám nějaká... Tamhle je nějaká přímo další lokalita, tak já se budu odemknout. A půjdu do báze. Rush Uar. Hele, divočákos. Ahoj, kámo. Ano, to jsem já, přesně. Děkuji. Taky tě rád vidím. Tak, druhý pokus. Výborně. Ty vole. To už je vážně 9 večer, jo. Pak to hraju dneska doslova celý den. To vypadá jako klasa z Elden Ringu. Nádhera. Čete, prosím vás, tohle je ten stejný church, který je v Elden Ringu, že jo? Tady vpravo, tak byla ta pana. Je to úplně ten stejný. Jenom. Bret a kojiny. Jo, takže to je akorát ta věž, co mám v bázi už. Lucario, jo, je to Lucario, ano. Lucario, děkuji. To samozřejmě to je docela nefér, no, protože vypadají všechny stejně. Jo, a tady se fakt nezbírá houby. A dalších x věcí, jo. Sféra, houby. Ahoj, chlapi. Oh shit, ty vole. Tak Phil říkal, že hodně her si upravovalo vývoj, potom se viděl Elden Ring. Já bych se tomu třeba vůbec nedělal. Ty bláho. No já tady dokud zgrám ty orečka. No teda víme, že u toho čarčí je klášter, u toho kláštera tak jsou
Tak je spousta oraječek. Je to výborná rada na PlayStation. Tohle co podle mě není o konzoli. Jako možná to budu mít actually i lepší ovládání na PlayStationu, než na PC. Tím teďka myslím na ovladači. Nádhera, 18. Jo, no to, ona ta hra je exkluzivně na Xboxu. Exkluzivně. Jo, protože to je v Game Passu, jasně. Chystal se to ale ten ring, co bys doporučil na první průchod. No já bych kámo doporučil si to užít. A potom úplně ideálně si zvolit jako nějaký normální build, no. Jako, neboj se prozkoumávat tu hru, protože ona je fakt hodně Dex Power, no tak řekl bych ti, hraje Katany, no, ale ty jsi taky dostal nerfnutý, no. Ono všechno má svoje pro a proti. No, a jsme zpátky. Já se těším na tvůj další průchod Elden Ringem, to se těším i já, no. To se těším upřímně i já. Zajímá, k čemu tohle vlastně je. Je to, jako mrazák, jako chladnička. Aha, dobře. Storage pal a pak je... Ha, já ji nevidím. Sphere workbench. A na to už potřebuju hřebíky. Jo, skvělý. Jo, takže vážně je to akorát na to, aby si nekazily potraviny. No tak úplně ideální. Ale ta otázka, jestli se pořád kazejí, protože to jsem nějak nezaregistroval ani. 200x berries. No, jeden. Good condition. A já potřebuju ty hřebíky a ty se dělají tady. Jo, ty se dělají tady. A na tu sféru potřebuju toho kolik přesně? 10 hřebíků. Yes. Jo, a já vás musím nechat si vyléčit, že jo? Tak půlka mi taky umřela v tom boss fightu šíleným. Jo, to se koukám, vyvolala špatnýho parťáka zrovna. No a Sherin, pojď. Kde je Sherin? Tady. Výborně. Budeš hrát znovu Undertale s tou češkinou? Ano, to já jsem to slíbil. A taky jsem celý ten vývoj zaplatil, že jo. Slíbil jsem to, takže v dubnu bude Undertale. A možná budu hrát i Yellow. Potom. To se mě taky zajímá, jak se s tím poradili vývojáři tý druhý verze, no. Víme, kde vyjde Hades 2? Ne. Víme letos, že letos má být alfa.
víc nevíme. Děkuji, Sherin. Šikovná holka. Tak. Tohle je teda nějaká late game workbenche. A ji hodím sem. Jo, a teda mohli bychom pomalu začít stavit bázi někde jinde, čověče. Jo. Takže já tady můžu potom craftit pokébaly level 2. To možná level 3. Ale ty seš frajer, ty vole, akorát jdeš akorát na závěr, děkuju. Děkuju, děkuju, děkuju. Megasphere, je to ono, že jo? Megasphere. No skry, tak já na to můžu vycraftit. Ideální. To mě zajímá, bude to házet megasféry automaticky, nebo to bude házet podle toho levelu? To je dobrá otázka, co? To někdo taky z nás asi pořád neví. Staty, já se dám. A tak se možná vytáhnu. Tak, level up. A budeme zítra stavět druhou bázi. Perfektní. Fucking awesome. Na tom dvě můžeš spojit taky? Jo. Jo, takže ono je to podle pozice v inventáři, jo. To je docela pitomý, čověče, protože to ti dost často zajistí, že to budeš mít špatně, ale... Není to asi tak jednoduchý, co? Kápu. Jo, repair všechno. Přepěně, já si to vykul, co chceš házet? Už to vidím, Megasphere, Palsphere, už to vidím. On tak půjde mnou. Jo. Ok. Ah, ty krávo. Děkuju, Sherin. Ha! Ty jsi tak velká, ty vole. Tohle bude Eliška. Tohle bude Eliška, pojď sem. Stoj! Stoj, ženská. Kaprity. Kde je? To je správný pokéž, tohle. Kam se zmizela do hajzlu? Výborně. Mamut bude... Třeba Kiki, můžeš... Holka, můžeš se vlastně vrátit zpátky. Dobrý. Hodná. V pořádku. Já chci být mamut. Knedlo máš spolu se škočka. Co bože můj dělá ta ženská? What the fuck? Může na tři vte... Ženy, ano. Přesně tak. Výborně. Asi možná rovnou zaměstnám, když tak koukám, jak je aktivní. Teď asi, čau, děkuju. Počkej, jak já mám zmizela? Do prdele! To je strašně aktivní normálně, ale já ji nemůžu ani... Kde je? Jo, tady je, dobrý. Tak, skvělý, done.
hodná. To je úplně jak Eliška, ano, to je úplně přesný. Ježiš, kámo, tohle je tak strašně dobrá hra, ty krávo. Tahle ta hra je v Early Accessu. A jsou to nejlepší Pokémoni, co jsem kdy hrál. Oni dokázali v Early Accessu porazit Nintendo s největším brandem na světě. Jako ano, ta hra není hotová, nemá to pořádný příběh, jsou tam bugy, ale kámo, kombat je úžasný, crafting je úžasný, ta synergie a to používání těch palů je úplně skvělý. Ta hra je docela hezká, bych řekl. Já nemám slov normálně. Já jako regulérně nemám slov. Tohle je největší překvapení, co jsem kdy za hodně dlouhou dobu zažil.